Tak já musím být samozřejmě spokojený, protože kdyby mě dořekl před utkáním, že tady vyhráme 4-1, tak mu věřit nebudu, protože v posledních utkáních střelit branku pro nás byl velký problém. A takový fotbal prostě někdy je, no, takže já dneska musím být spokojený. Podařilo se nám de facto dnes první akce skórovat v první minutě, což samozřejmě nám tomu sebevědomí určitě pomohlo. A myslím si, že ten první poločas jsme vedli zaslouženě, ten čas nebyl lepší, ač domácí vyrovnali, tak si myslím, že to byla asi jediná střela na branku první půli. A myslím si, že to vedení jsme šli zaslouženě. Druhý poločas už jsme zase tak dobře nehráli, domácí přidali dva hráče vlastně občerství a určitě jim to pomohlo a dostali nás pod tlak. I když si myslím, že ty breaky se měly poměrně slušný a ještě před tou penaltou vlastně jsme tam měli dvě šance na to odskočit na dvougolový rozdíl, to se nám nepodařilo a místo toho z penalty mohli domácí vyrovnat. Naštěstí pro nás podržel Filip Rada touhle penaltou a potom ještě několikrát, kdy jsme pod tím tlakem byli a ta branka visela ve vzduchu, ale nám se podařilo odskočit na 3-1, to asi bylo rozhodující a pak už jsme to vlastně dohráli a ještě to zvýraznili. Takže já jsem za vítězství strašně rád, cením si ho odsaď a po těch posledních výsledcích, které jsme měli, tak jsme to samozřejmě potřebovali. Tu radost mi kalí zase jenom asi to zranění Roberta Kovala, který si myslím, že v tom našem mužstvu bylo takový příjemný zjevení, vlastně, jak se prezentuje v těch výkonama v těch zápasech a bohužel to odnes dneska zraněním asi, který ho třeba na další dobu vyřadí, takže to mě kalí tu radost toho výsledku dneska. Naší hru v prvním poločase ovlivnil gól v první minutě po situaci, kdy Romera po sklepnutém balónu se uvolnil a samozřejmě dva hráči převahoví na zadní tyči. Samozřejmě to nám na klidu nepřidalo, i přesto jsme se dostali do zápasu vyrovnávací brankou. Bohužel neuvěřitelná chyba při dlouhém křížném balónu, kdy reakce našeho levého obránce byla špatná, penalta 2-1. První poločas jsme nehráli dobře, zbaběle, báli jsme se na míči. Samozřejmě změny do druhého poločasu přinesly do té naší hry kvalitu a chtěli jsme vyhrát, myslím si, že jsme k tomu neměli daleko, ale bohužel neproměnění vyložených šancí nám to nedovolilo. Samozřejmě ten úsměvný závěr, kdy soupeři darujeme, to ani, kdyby si je soupeř vypracoval, kdyby nás rozebrali, kdyby nás valili, tak můžeme prohrát i 4-1, ale my jsme se opět vrátili o dva měsíce zpátky, kdy si dáváme facky sami sobě a dneska jsme se porazili sami, protože ty tři branky, druhá, třetí a čtvrtá byly darované a to si prostě ligový mužstvo nemůže dovolit. Takže gratuluju soupeři ke snadné výhře a nás samozřejmě teď čeká opět nějaká mobilizace, na kterou jsme zvyklí. Já už jsem z toho unavený, protože se to neustále opakuje a individuální chyby hráčů se opakují, takže v tom samozřejmě ambice klubové předběhly kvalitu našeho kádru.